Krásný den. Dobrý den. My vás vítáme u třetího dílu naší talk show s Janou, aneb Daněk Janě. Dnes se budeme věnovat startu podnikání. Moje jméno je Justin a opět budu mít to potěšení se dneska něco spolu s vámi nového dozvědět a pokládat otázky, které vás možná napadly a možná jste se netroufali je zeptat. Opět opakuji, pokud by vás v průběhu napadla otázka, kterou já jsem nepoložil, tak si napište vedle. Pak samozřejmě poslouchejte do konce, kdybych ji náhodou položil, a když ji nepoložím, tak nám ji napište dolů na naše sociální sítě. Start podnikání je samozřejmě velké rozhodnutí. Člověk má nápad, člověk má ideu a vidí, že rozvine nejkreativnější nebo nejpraktičtější podnikání na světě. Nicméně musí to mít i nějakým způsobem právně a daňově podchyceno. Jaké jsou různé možnosti podnikání? Tak ono vlastně při tom startu podnikání, každý, kdo se jakoby rozhoduje, tak musí zvažovat vždycky takové ty věci, jako jak dlouho chci podnikat, vlastně z jakého důvodu podnikám. Že může být varianta přesně, co jsi říkal, má nějakou ideu, prostě zakládám jako startup, pak je to vcelku jasný. Pak někdy někdo vlastně třeba pracuje pro nějakého zaměstnavatele, odchází z toho pracovního místa a řeší, jako co dál, tak vlastně říká, tak začnu prostě podnikat, začnu si hledat klienty, pak zase zvažuje tu variantu. OSVČ, určitě by bylo jakoby důležité, aby posluchači zvažovali i takovou tu další budoucnost. To znamená, chci začít podnikat, mám nějakou jakoby ideu, chci z toho budovat rodinnou firmu, takže chci, aby tu firmu někdo dědil. Tak nebudu zakládat OSVČ, protože je to prostě hrozně potom problematický. Těžko, kdo podědí OSVČ. Převod, jo. Samozřejmě zase mám nějakou ideu, budu zakládat startup, budu počítat s tím, že budu potřeba investory, aha, že jo, tak zase nebudu zakládat OSVČ, protože do OSVČ investor investovat nebude. No a budu zakládat tedy co, když nebudu zakládat OSVČ? Tak budu zakládat právnickou osobu, ano, a vlastně v tom současném nastavení 90% podnikatelů funguje jako společnost s ručením omezeným. Někdo, kdo zvažuje nějaký větší projekt a třeba větší množství investorů, tak zakládá akciovou společnost. Dobře, ale teď bereme to tady od tedy nejnižšího, ale to asi nejnižší level je možná, ne, tak je to tak. OSVČ je vlastně nejjednodušší na založení nebo na stání se osobou samostatně výdělečně činnou, je to tak? Ano, přesně tak. To vlastně podnikáš ty svým vlastně rodným číslem, rodným jménem. Ano. To znamená, že vlastně ten statut fyzické osoby už existuje jako sám o sobě, takže ty se rozhodneš, že by si rád jakoby podnikal, vybereš si nějakou podnikatelskou činnost z registru prostě živnostenského úřadu, zajdeš na kterýkoliv živnostenský úřad, neplatíš. Nemusí být místo. Vlastně příslušný, můžu kamkoliv dojet do Humpolce a pojedu si. Spontánně na dovolené na Šumavě a řekneš. Teď si, mám, ale mámo, budu sbírat hub. A jdu do toho. Takže vlastně zajdeš na živnostenský úřad, kde se jakoby zaregistruješ jako podnikatel. Velká výhoda teďka je, že vlastně na tom živnostenském úřadě můžeš přes jednotný registrační formulář, ano, vyřídit všechny registrace. To znamená, že se tam registruješ i na svoji zdravotní pojišťovně, aha, registruješ se na správě sociálního zabezpečení a ten jednotný registrační formulář tě zaregistruje i u správce daně. Jo, k tomu se dostaneme k sociálnímu a zdravotnímu, to bude otázka další. Dobře, teďko jsem tady se rozhodl, že. A takhle, ještě s těmi živnostenskými listy. Jsou všechny živnosti pokryté živnostenskými listy, nebo ještě se stává, že někdo přijde z živností, která se tam nedá najít? Tak určitě můžeš najít, podnikat něčem, co tam jakoby není, ale oni zase ty živnosti jsou definované volně, oni jsou, aha, to ty volné, ty vlastně pro ty nepotřebuješ žádné další prostě administrativní podklady nebo ani žádnou jako praxi, tu živnost volnou si vybereš, můžeš si jich vybrat jako by kolik chceš, pořád to stojí 1000 korun, ten poplatek je 1000 korun. Takže můžu mít 70 a pořád mít 70, prostě budeš v registru se 70 živnosti, pořád platíš 1000 korun. Pak jsou živnosti, které jsou vázané. 70 řemesel, 71 bída. Ten pan Svoboda, ten je ale chillej. Takže vlastně a u těch vázaných živností, aha, tam máš zase prostě nějakou vázanou tu živnost, to znamená, kdyby si chtěl provozovat třeba nějakou restauraci, ano, tak musíš prokazovat tu praxi. Vázanou živností je třeba, jsou i účetní služby, jo, kde zase prostě musíš buď mít garanta, který vlastně je tam zapsaný na tom živnostenském úřadě, anebo prostě musí splňovat nějaké vzdělání, praxi, 5letou například. Jasně. A na základě toho vlastně je ti vydáno to živnostenské oprávnění, zpravidla to dělají do týdne. A vlastně jakmile ho máš, tak máš i čeho, můžeš začít podnikat. Druhou otázkou nebo druhou možností podnikání je založit si tedy SRO, společnost s ručením omezeným. Je to tak? Ano.
Jak je tohle nákladné, jak tohle dlouho trvá? Já teďko samozřejmě nevím, ale tak jsem četl někde, že u nás to trvá dlouho a je to těžký. Je to tak? A ne, není. Určitě jako před lety, třeba ano. před 3-4 lety, tohle byla pravda. Teď se ta staré informace. No tak. Staré informace. Každý se vzdělává. Legislativa se hodně zjednodušila. Mm-hmm. Teďka založit společnost s ručením omezeným trvá zhruba třeba týden. On ti to o týden prodlouží ještě ten živnostenský úřad, protože i ta právnická osoba vlastně musí mít tu živnost, mm-hmm. že návštěvě živnostenského úřadu se nevyhneš, ale vlastně nejjednodušší forma toho založení je, že zajdeš k notáři, máš už vymyšlený prostě nějaký název, víš, jak chceš mít ty podíly v té firmě. Základní kapitál už teďka může být od koruny, dříve byl ten limit 200 000 korun, to byla jedna což z největších. Nějaká, jako že jo, tak sebrat 200 000. To je velká bariéra, no, vlastně ty peníze pak musí být vázané na tom účtě, než ta společnost se zapíše. Aha. A když ten zápis společnosti trval třeba 2 měsíce, tak to opravdu byla velká bariéra. Teď ti stačí vlastně koruna základního kapitálu. Notář ti udělá zakládající vlastně listiny, s těmi zajdeš na živnostenský úřad, požádáš o ty živnosti, zase platíš 1000 korun, můžeš si jich tam nechat zapsat jako kolik chceš. A ten notářský úkon je nějak paušálně placený, nebo je to individuální je notář paušálně, od notáře? Ne, je paušálně podle sazebníku notářského. Ano. Záleží i na výši toho základního kapitálu. A ta nejnižší, ta částka toho založení se pohybuje mezi 4-5 tisíci korun. Dobře. To je ten notářský poplatek. Pak 1000 korun stojí ten živnostenský list a potom teďka notář může, potom když už ty data máš kompletní, podat za tebe ten návrh na zápis mm-hmm. společnosti, to stojí zhruba 1500 a 6000 korun stojí kolek na zápis do obchodního rejstříku. To znamená, že mi to stojí přibližně 12-13 tisíc. Přesně tak. To je ten přímý náklad, který musíš zaplatit. Pak máš ještě další variantu. Samozřejmě můžeš požádat právníka, mm-hmm. ten ti společnost na klíč založí. To znamená, že tyhle náklady jsou jasný a musíš počítat s nějakou odměnou pro něj. Můžeš využít i služby těch firm, co zakládají ty ready-made společnosti, mm-hmm. že si koupíš už společnost, která je založená. Ta společnost je prostě jakoby nefunkční, je prázdná mm-hmm. a oni ti jenom prodají ten podíl a ty za tu společnost zaplatíš. Ty ceny se pohybují většinou podle toho, jak ta společnost je dlouho založená. Zase je to prostě 20-30 tisíc mm-hmm. korun. Výhoda, můžeš začít podnikat hned. Bez čekání ty procedurálních. Proč bych, teda to už víme, teda proč bych se někdy měl stát OSVČ, proč bych se měl stát právnickou osobou, to si zmínila v úvodu. Pak tam ještě samozřejmě existuje teda akciová společnost. Má to nějaký další takový očividný benefit stát se akciovou společností? Tohle by asi byl spíš dotaz jako na právníka. Okay. My tím, že se specializujeme na účetnictví jako těch malých společností, tak samozřejmě jsou i malé akciové společnosti. Tam je ten základní kapitál 2 miliony korun, mm-hmm. jo, takže tam ten limit jako je. Minimálně vlastně půlka musí být jakoby složená, takže mm-hmm. to už je poměrně velká bariéra. Musíš tam mít dozorčí radu, představenstvo, to představenstvo může být i jednočlené. Takže vlastně ta akciová společnost má potom ještě nějaké jakoby další... Právní spíš jako věci. Tak, jakoby, ale je to dražší, logicky samozřejmě. Už jenom tím, že ten notář zakládá společnost, která má základní kapitál 2 milion korun, tak podle toho sazebníku je to dražší. Dobře, teďko teda jsme se rozhodli, vy jste se rozhodli, dostali jste nápad, nebo museli jste přetransformovat svoji životní situaci a stali jste se OSVČ. Ty jsi řekla, že přijdeš na živnostenský úřad, podáš přihlášku k živnosti a potom na tom samém úřadě, na jednotném formuláři, na sociální a zdravotní. Jak to je se sociálním a zdravotním? Pojďme prvně k sociálnímu pojištění. Tak ty jako osoba samostatně výdělečně činná prostě a jakoby víš, že ze všech příjmů, které si vydělával doteďka třeba jako zaměstnavatel, se platí sociální a zdravotní jako pojištění. Zaměstnanec, pardon. Se platí sociální a zdravotní pojištění. To znamená, že pokud se rozhodneš jako podnikat a počítáš s tím, že budeš vydělávat nějaké peníze, tak logicky prostě musíš počítat s tím, že budeš toho platit sociální a zdravotní pojištění. Počítaj s tím lidi primárně, nebo je to pro ně překvapení? A když někdo jenom čistě podniká, tak je to pro ně jako jasný, ale lidi, kteří jsou třeba zaměstnanci a dělají si na vedlejšák jakoby to OSVČ, tak fungují a pak jsou hrozně překvapený na konci roku, že platí sociální a zdravotní a často argumentují, ale já vždyť už to za mě platí zaměstnavatel. Jo, ale ne, ta logika je prostě v zaměstnání jsem si vydělal milion, z toho je odvedeno. Tady jsem si vydělal 500 tisíc a z toho je odvedeno. Ano, jo? Takže těch 500 tisíc jsem vydělal vlastně není 500 tisíc, protože je to... sponíženo o to, co ještě tak zaplatím dál. Ale musí počítat s tím, že vlastně cokoliv vydělám, tak je zatíženo prostě daní sociálním a zdravotním pojištěním. Mm. A pak můžou být prostě jakoby nějaký ty limity. Takže u toho sociálního pojištění
Tam vlastně ty, když se založíš ten živnostenský list a registruješ se na té správě sociálního zabezpečení, tak vlastně hlásíš tam, jestli podnikáš jako OSVČ hlavní, či jako OSVČ vedlejší. Mm-hmm. A pokud podnikáš jako OSVČ hlavní, tak platíš tu celou minimální zálohu. Která je v tuto chvíli? Která je teďka, já nevím, 2600 korun. Mm-hmm. A ty vlastně platíš tu minimální zálohu. A když jsi začal si podnikat od března, tak ty prostě musíš do 8. dubna zaplatit potom tu zálohu za ten březen. Když by si podnikal jako vedlejšák, jako, že by si přesně byl někde zaměstnaný, tak platíš to v poloviční výši. Takže tím pádem 13. Přesně tak, no, 5000 korun. A platím to vždycky měsíčně, nebo to můžu platit kvartálně, nebo to platím ročně? Platíš to měsíčně. Jako, vlastně u toho, ten princip toho sociálního a zdravotního pojištění je princip zálohový, to znamená, já platím zálohy, ještě nevím, jako kolik jsem vydělal, proto při startu podnikání platíš ty minimální zálohy, protože pokud je to tvoje OSVČ jako hlavní, tak vlastně musíš zaplatit to zálohové minimum. Tady je taková zajímavost, jo. Tady vedle nás je pes a ten pes žere kytku. Jo, jenom nevím, jestli má něco společného se sociálním pojištěním. Možná mu sociální pojištění nevoní. No tak žer si kytku. Takže vlastně ten princip je zálohový. To znamená, platím ty zálohy a pak podám daňové přiznání, ano, a vlastně uvidím, kolik jsem vydělal a dopočtu si, pokud jsem vydělal víc než na to minimum, tak si dopočtu a doplatím. A když potom mám jeden rok vysoký zisk, tak se mi ty zálohy potom na příští rok zvednou? Přesně tak, ano. Ty podáváš daňové přiznání, které podáváš do 1. dubna po skončení toho předchozího roku. Potom podáváš vlastně do 30 dnů od podání daňového přiznání, podáváš přehled na tu správu sociálního zabezpečení. A pokud si víc vydělal, tak vlastně ten formulář ti sám vypočítá ty vyšší zálohy a ty celý příští rok platíš ty vyšší zálohy. Můžeš ale v průběhu roku požádat o snížení těch záloh, kdy vlastně požádáš správu sociálního zabezpečení, je na to taková jakoby standardizovaná žádost, kde ty jim prostě popíšeš, že v současné době třeba to tvoje podnikání se snížilo, doložíš jim peněžní deník nebo nějaký přehled příjmu a výdajů a oni můžou rozhodnout vlastně o snížení těch záloh. A když to potom vlastně zvedne to moje podnikání, tak oni mi to dopočítají potom. Přesně tak. No a to mě vlastně zajímalo, proč teda to je takhle jako měsíčně důležitý, když stejně na konci roku se to vlastně dorovnává podle toho daňového přiznání. Tak ono je to měsíčně důležité, protože ty zálohy máš předepsané a když je neplatíš, tak jsou penalizované. Jinak jako je spousta. A jsou penalizované, jakože když to jako neplatím. Tam úrok, přesně tak, je tam úrok z prodlení. Jo, jakože spousta OSVČ třeba. Můžu to předplatit třeba? Ale nemůžeš, protože oni někteří klienti to takhle jako dělají a ta správa jim to vrací, protože nemá ten předpis, na který by tu platbu přiřadila. No, protože já tohle to zrovna řeším, to je moje taková jako věc a já tomuhle tomu nerozumím úplně. Ale jsou věci, kterým nerozumím a jsou věci, kterým rozumím a tohle je věc, kterým nerozumím, vy to možná chápete lépe. Nože, probrali jsme sociální, ovšem druhou částí, která je tedy i nedílnou součástí takové té administrativy okolo daní, tedy té dubnové administrativy, je podání zdravotním pojišťovnám. Jasně, jsi sociálně pojištěný, zdravotně pojištěný, jenom u toho sociálního pojištění jsme zapomněli zmínit, že se můžete nechat jakoby pojistit jako nemocensky, tak jako jste klasicky jakoby z té mzdy, je to za nějaký jakoby příplatek, platí se v samostatné části. A to je mandatorní výdaj, nebo to jako? Nebo to je, není to, jako, ne. Tak ono fakticky výdaje na sociální a zdravotní pojištění nejsou, jakoby výdaj teďka u té fyzické osoby k zajištění a udržení příjmu prostě nepočítá se to do výdajů, takže tohle je prostě jakoby další výdaj na o to, ale potom, když jsi jakoby nemocný, tak můžeš čerpat nějakou dávku. My i do e-booku vlastně připravujeme příklady, protože klienti se nás často ptají třeba, že jsou OSVČ, chtějí si platit to nemocenské pojištění, protože třeba klientka plánuje jít jako na mateřskou dovolenou. Jo? Takže ještě pořád je bráno těhotenství jako nemoc? A pořád. Z hlediska sociálního pojištění, ano. Je to bráno jako nemoc. Takže my jsme právě do e-booku připravili nějaké příklady, aby vlastně klienti se i mohli rozhodnout, do jaké míry je to pro ně jakoby výhodné. Je tam nějaký jako limit toho, kdy se to má začít platit, protože to bývá u těch zdravotních připojištění. Takhle, u toho u klasického nemocenského pojištění, když by se čerpal z toho jakoby nemoc, tak tam žádný limit není. U toho mateřství, u té mateřské dovolené, tam musíš být rok. Jo? Takže tam musím plánovat. Musíš plánovat. Nemůžeš to být spontánní rodičovství, musí to být rodičovství plánované. Když by si se vlastně připojistil až v okamžiku už těhotenství, tak vlastně
nevztahuje, nebude se na tebe vztahovat ta mateřská. Jo? Ono fakticky vlastně, když si platíš to nemocenské pojištění, tak když po dobu těhotenství ta žena prostě řeší nějakou jako nemoc, že jde na nemocenskou, tak to samozřejmě jako je hrazeno z toho nemocenského pojištění. Ale u toho mateřské tam jsou ty limity právě proto, aby se nemohlo spekulovat zpětně. Jo, ono to platí potom i pro u těch zaměstnanců. Dobře, a u toho podání teda zdravotního pojištění? Je to úplně stejné jako u toho sociálního pojištění. U toho zdravotního pojištění je výjimka, pokud by si startoval podnikání a podnikal by si jako osobeč vedlejší, to znamená, že někde pracuješ, tak nemáš povinnost platit ty zálohy. Kdežto u sociálky je ta záloha poloviční. Jo? Takže u té zdravotní pojišťovny jako není. A pak ještě nemáš povinnost platit tu zálohu v případě, že za tebe právě to zdravotní pojištění je odváděno, což je ten případ. Přesně tak, jsi žena na studia. Rodičovské, přesně tak, jsi student, důchodce, jo? Tak vlastně za ty pojistné platí stát, takže není tam ta povinnost platit ty zálohy. Ale pokud něco vydělá, tak samozřejmě potom nemáš zdravotní placeno měsíčně celý rok, ale podáváš přehled a z přehledu ti vyjde, kolik máš zaplatit a to jednorázově zaplatíš. Takže to neznamená, že jako student teda pracují, připracovávající, brigádničící na OSVČ. Na OSVČ. Platím se svých tedy zisků, které z ty brigády získám, platím nějaké zdravotní pojištění. Přesně tak, jo. Až když podáš ten přehled. Neplatíš ho měsíčně, u té sociálky, ale u té zdravotky ho platíš to. A co ještě je důležité, je vlastně přihlašujete se na zdravotní pojišťovnu, kde jste normálně pojištění. Já jsem občas někde zachytla, že si klienti myslí, že když podnikáš, že musíš být u VZP. Je to jedno. Můžete prostě svoji oblíbenou pojišťovnu. Je to ta vaše zdravotní pojišťovna. A můžu i měnit v průběhu toho roku? Já si myslím, že můžeš. Tuším, že to je jednou za čtvrt roku, že se můžeš rozhodnout ty jako pojištění. Že ne každý měsíc měnit pojišťovnu. Že chceš měnit to pojiště, že chceš měnit tu pojišťovnu a pak prostě za ten rok by si podával vlastně ten přehled dvakrát. Teď se ještě dostaneme k daním. Jako OSVČ, já platím nějakou daň. Helejte, vidíte psa? Teď přišel pes takhle sem tady k nám. Teď Freddy, nazdar. Pojď, já ti ukážu. Já ho vezmu nechci. Ne, nechce. To je ten pes, který se žral tu kytku. Ta kytka je jedovatá, možná hodíte naposledy. Čau Freddy, mě se můžeš jít klidně. Nechceš? Nechci. Dobře. Když daním jako OSVČ, jakou sazbou daním? Tak fyzické osoby v současné době daní 15%. Mm-hmm. Je to jedno, v jaké formě funguješ, jestli jako zaměstnanec nebo jako OSVČ. Do výše základu daně 1 200 000 korun je to teda 15%. Pokud by si byl OSVČ, která si vydělá prostě spoustu peněz, nebo se to ještě sčítá pod tím zaměstnáním, tak je jako důležité, aby posluchači nezapomínali na to, že od určité hranice se mluví o takzvané solidární dani, kdy vlastně nad ten příjem nebo základ daně 1 200 000 korun platíš ještě vlastně 8,5% navíc. Ta solidární daně 23,5% není 15. Nad 1 200 000 ročního základu daně. Základu daně, jo. Takže to není o tom, že by to bylo jako obrat nebo příjem, ale základ daně. Docela dost. Takže to znamená, že pak už to člověk jako ta solidární daň asi má svoje opodstatnění. Přesně tak. Jinak vlastně to zdanění té fyzické osoby je u nás velmi výhodné. Těch 15% je jako nízko. Proto hodně podnikatelů se právě rozhoduje, protože budou podnikat jako OSVČ. A proto jsem na začátku i říkala, ale pozor, zvažujte i ty ostatní aspekty, protože pak jsou případy, kdy klient podniká jako OSVČ, najednou potřebuje společníka, zakládá SROčko, přichází vlastně o tu kreditní historii. Jo, je to nový subjekt, je to poměrně pak jako komplikovaný, má to i nějaký daňový dopady. A to znamená teda, že jako právnická osoba mám jiné zdanění? Právnická osoba má v současné době 19% daň z příjmu právnické osoby a jenom u té právnické osoby je potřeba myslet na to, že vlastně ten zisk, který jsem vydělal, je té firmy. To znamená, že firma odvádí tu daň a mně tam vzniká jako společníkovi čistý zisk a já, když pak chci získat ten čistý zisk z té firmy, tak vlastně mám potom další daň, která se říká jako srážková daň z podílu na zisku a tam ještě firma odvádí 15% a teprve pak ty peníze mám jakoby zdaněné já. To znamená, že já, jako když budu sám sobě SROčkem, tak platím spousta daní.
Když budeš sám sobě SROčkem, tak to daňové zatížení toho SROčka je vyšší. Proto právě při tom rozhodování jakoby v rámci toho podnikání funguje hodně, že chceš podnikat jako OSVČ. Ono zase, když by si podnikal jako jaký konzultant prostě a víš, že nebudeš potřebovat zaměstnance, že budeš mít jenom nějaké ani partnera, ani společníka, jednotky nákladů a to tvoje podnikání bude jako jednoduché i třeba z hlediska odpovědnosti, protože často se volí ta právnická osoba právě proto, že máš vlastně nějakou jakoby jinou tu právní subjektivitu, není tam úplně ta provázanost vlastně na tebe, jako na tu fyzickou osobu. A vlastně to podnikání, když je jako jednoduché, tak je fajn podnikat jako OSVČ, protože to zatížení daňové u nás je super. Je to 15% a ještě je potřeba zmínit, že si vlastně můžeš uplatnit ty výdaje a ty výdaje jako OSVČ si uplatňuješ buď nějaké skutečné, že si vedeš daňovou evidenci, nějaký přehled příjmu a výdajů, anebo pokud právě to tvoje podnikání je takové nízkonákladové, tak si vybereš ten výdajový paušál podle typu podnikání, který je 40, 60 nebo 80%. A čím se liší ten výdajový? Jako tak kdo určuje, které podnikání patří do toho 40%, 60%? To je dané podle zákona. Jo. 80% mají řemeslníci, 60% je většina jakoby těch volných živností. To znamená, že vlastně co má, kdo má předpokládané vysoké výdaje, má vyšší tady tuto paušální? Víceméně si myslím, že ta logika takhle byla, ale ten paušál je pořád obrovský, protože když si představíš, že by si jako konzultant vydělal 1 000 000 korun a tvoje reálné náklady jsou připojení k internetu, notebook a cesta prostě za těmi klienty, tak by si reálné náklady měl 200 000 korun. Ale ty si v rámci toho daňového přiznání můžeš uplatit 600 000 korun. No, já bych to moc nezmiňoval, že to jako nenapadne, protože já se zrovna tady na tomhle tom tak jako hezky vezu. To mě těší, protože moje reálné náklady jsou skutečně nižší než. Takže je to extrémně výhodné. Jenom taková pomůcka pro ty fyzické osoby OSVČ, když byste podnikali s tím paušálem 60%, který je nejčastější, ten 40% jsou potom různé autorské honoráře, auditoři, daňoví poradci, tak ty mají 40% pojišťovací. Protože tam jako se říká, že přece jenom autorský honorář k tomu moc velký náklady člověk nemá. Takže to daní. Takže vlastně většina těch podnikatelů daní tou 60%, nebo která uplatňuje ten výdajový 60% výdajový paušál. A tam je potom taková jednoduchá pomůcka, že to celkové zatížení daňové, které je teda 15%, ale ne z toho milionu, ale z těch 400 000, pak z těch 400 000 je sociální a zdravotní pojištění, tak jenom v součtu je to zhruba 15%. Jo? Takže jenom, aby vlastně jakoby posluchači věděli, když si jako konzultant vydělá 1 000 000 za rok, tak počítám s tím, že zhruba 150 000 zaplatím na sociálním, zdravotním a daních. Jo? Což je jakoby velmi fajn. Velmi fajn. Jako proto preferuju toho jakoby konzultanta, protože u té právnické osoby samozřejmě prostě to daňové zatížení je vyšší a často si klienti myslí, že ten výdajový paušál jde i u toho SROčka, že občas přijde klient, který si udělá to SROčko a říká, ale já chci ten výdajový paušál, tak to nejde. A vy mu řeknete, jo, pane, to jste měl zůstat OSVČ, se nedá nic dělat. Ale to SROčko má ty další výhody, o kterých jsme mluvili, takže pokud vlastně počítám s tím, že budu mít nějaké zaměstnance, další náklady musím vést jako účetnictví, že jo, teďka jakoby podvojné účetnictví, tak vlastně pokud ta složitost toho podnikání je vyšší, tak určitě doporučuji zakládat právnickou osobu. Dalším takovým jako souslovím, které člověk, když přechází ze zaměstnaneckého poměru na tedy podnikání, je daň z přidané hodnoty. Já jsem někde se dočetl, že to je relativně mladá daň, kterou začaly státy vymáhat teprve jako nedávno, relativně. Nicméně je to takové, jako když se řekne jako DPH, tak na jednu stranu je to symbolem trošku úspěchu, že člověk má obrat nad 1 000 000 korun. Nad 1 000 000 korun, to znamená, že už jako mu to trošku šlape a zároveň ovšem má mnohé další povinnosti. Jaké ty povinnosti jsou? Jsou tam i takhle, má to i nějakou jako přednost? Tak přednost. Občas se mi stane, že přijde klient, který začal podnikat právě proto, aby si mohl uplatňovat výdaje na různé nákupy. Mm-hmm. Jo? Že primárně řeší, že teda má nějaké náklady a z nich si chce vracet jako DPH. Samozřejmě to DPH, ten nárok na odpočet funguje, ale vlastně ten výdaj musí sloužit k zajištění a udržení příjmu. Ono, když začíná. Což je teda samozřejmě jako taková diskutabilní oblast, protože kdo to prokazuje, kdo jako nakonec ve finále rozhodne, je to k udržení příjmu, není to. Tak samozřejmě jako finanční úřad. Mají v tom finanční úřady, teda přesně ta otázka, jsou
Jako liší se jejich přístup k tomu? Určitě, určitě. Tak ono hodně záleží na tom, jak ten podnikatel, jakoby ty ten jsou tam i argumentační nějaké jako dovednosti tak, toho podnikatele? Jak to, jaký ten důkazní to břemeno nese jakoby on, ano. Tak jakým způsobem ho potom jakoby prokazuje. Jinak u toho běžného podnikání v celku jako problémy žádný nejsou. Ono, když vlastně startuje to podnikání, tak ne úplně vždycky ty podnikatele jako na to DPH myslí, říkají si fajn, já teďka budu jako podnikat, uvidím, jak mi to půjde a v čase vlastně buď narůstá obrat a blíží se té zákonné registraci, nebo v čase prostě zjišťují, že mají spoustu jako nákladů, které slouží k zajištění těch příjmů, takže už začínají zvažovat, že co by teda bylo, kdyby se stali plátci DPH, no to má potom samozřejmě dopad i do zdražení těch služeb, takže ty vlastně musíš i jako podnikatel potom v té situaci, kdy se rozhoduješ, jestli být plátce, nebýt plátce, zvažuješ, jestli ti příjemci té tvé služby jsou plátci DPH. Mm-hmm. Pokud jsou, tak vlastně není co řešit, tak ta tvoje služba se jim nezdraží. Pokud jsou to ale nepláci, tak musíš počítat s tím, že když se staneš plátce, že ta služba se jim vlastně jakoby zdraží, protože nebo oni si to neodečtou. A nebo se tobě sníží zisk. Přesně tak. Takže je potřeba jakoby zvažovat ty varianty. Tady je jenom důležitý upozornit na to, aby diváci věděli, že i když se jako rozhodnou, že zatím plátci být DPH nechtějí, ano. Že jsou pořád vůči vlastně správci daně v postavení takzvané vlastně jakoby osoby povinné k dani. A ano. To je myšleno tak, že je potřeba dávat pozor na to, jestli jsme se náhodou v průběhu času nestali identifikovanou osobou. A to je co? Taková identifikovaná osoba. Vlastně jakmile obchodujete se zahraničím, ano. Tak i když nejste plátci DPH, tak musíte dávat pozor na tom, jestli vlastně nějaké ty vaše obchody nezakládají povinnost identifikované osoby. Nejčastější je to, že vlastně si zaplatíte reklamu na Facebooku či Google, ano. Přijde vám faktura vlastně což je vlastně už obchodování se zahraničí. Přesně tak, jo. Je to opravdu dám 200 za propagaci svého příspěvku na Google, na Facebooku. Ano. A už obchoduju s Irskem. Jsem mezinárodní společnost, si napíšu do CVčka. Už obchoduješ s Irskem a vlastně tím, že jsi sjednal ten obchod, protože u té služby to není nějak limitováno, ano. Tam je to prostě od té jedné koruny, tak jsi se stal identifikovanou osobou a prakticky to pro tebe znamená, že jsi vlastně povinnej za každý měsíc, jednak teda zaregistrovat se jako identifikovaná osoba a za každý měsíc, kdy došlo k nějakému tomu tvému mezinárodnímu takže obchodu. Kdykoliv si zaplatím právě propagaci toho, že pojedu tak. Na chalupu s kamarádama. No pokud ty si to platíš jako podnikatel. Jako jo, podnikatel, pokud ano. Tak vlastně musíš každý měsíc přidanit a odvést vlastně z tohoto DPH v základní sazbě. Ono, jako ten princip, i když ten můj obrat milionový v žádném případě tak. Není. A je to DPH z toho nákladu, takže ono vlastně z logiky, jo, když ty by si nebyl plátce DPH ano. A koupil by si reklamu na inzertním serveru prostě od Seznamu. 1000 tak korun. Seznam ti platí, posílá ti 1000 ano. korun, 840 korun základ, daně 160, ano. Je to prostě včetně DPH. Ano. Ale protože existuje nějaká směrnice v rámci Evropské unie právě o tom jakoby obchodu, kterou je potřeba, aby ty evropské státy dodržovaly, tak v okamžiku, kdy ty si jakoby na své podnikatelské IČO objednáš tu samou reklamu od Google, ano. Tak Google prostě ví, že jsi podnikatel. Ano. To znamená, že ví o principu prostě té identifikované osoby a Google ti tu reklamu prodává bez DPH. To znamená, na té faktuře není irské DPH. A ty ho tady doplatíš, protože ty si z principu tu službu jakoby koupil levněji. Takže je to ten Google, Facebook, to je nejčastější. A vlastně podáváš to přiznání k DPH, zaškrtáváš tam identifikovaná osoba a dopočteš si k té 1000 koruně 190 nebo 210 korun DPH vlastně a odvádíš to DPH. A 190 nebo 210 si dopočtu podle vlastního uvážení, ne? Ne, podle té sazby daně. Můžeš nakoupit i... A ta sazba daně je teda 21% je základní sazba daně a pak máme ještě sazbu jakoby sníženou, ano. 15% a ještě sazbu 10%. Takže ty můžeš... Na 19, mě překvapilo. Já jsem se přeřekla. Jo, tak, promiň, tak to. Tak vidíte, to se může stát i Janě takováhle věc. Jo, takže jenom vlastně podle toho, jakou tu službu nakupuju, tak v souladu s českým rozumím. Vlastně daňovým zákonem jakoby přidaňuji. Takže pozor na to, spousta podnikatelů neví, že jsou jakoby ty identifikované. Už jsou identifikované osoby. Co se jim stane, když pak na ně přijde finanční úřad a řekne, helejte, vy jste tady si koupil reklamu od Google za 1000 korun a to jste udělal předloni, protože asi to může dodaní. Dělat několik... Finanční úřad jim to dodaní. Dodaní. A pokutuje nějak penalizuje? Pokud vlastně je to jakoby z doměrek ze strany finančního úřadu, je tam pokuta 20% a víc z toho doměrku. Takže jenom vlastně, jo. Když by to bylo každý měsíc... Tak to je 140 korun. Doměrek a 20% z toho, že 160 tak. korun, tak to není úplně likvidační. No, přesně tak. Pak ovšem je taková situace, že člověk překročí ten milionový obrat. To si musí hlídat sám?
Tak určitě musí si to hlídat sám. Samozřejmě, pokud má zpracování účetnictví v nějaké účetní firmě, tak to za něj hlídá ta účetní firma, ale doporučuji prostě klientům, aby si to i hlídali sami, protože z hlediska toho DPH je ještě důležité zmínit, že podnikáš jako OSVČ, sleduješ si jako ten milion, ale pokud ještě někomu pronajímáš byt jako nepodnikatel, tak prostě i ten nájem se počítá do toho obratu, takže ten tvůj účetní v ten daný okamžik neví, že ty ještě jako pronajímáš byt, takže jenom pozor na to, do toho obratu se počítají vlastně všechny ty zdanitelné plnění a to zdanitelné plnění je prostě jako i ten nájem a je to i to tvoje OSVČ. Takže ne vždycky ten účetní má informace o všech těch tvých příjmech, on je třeba zjistí, až na konci roku mu dodáš ten nájem a on zjistí, že si měl být už v září plátce a prostě je z toho problém, prostě začíná protože se ono vlastně to je tak, že to není za kalendářní rok, že jo? Přesně tak, je to za 12 po sobě jdoucích jako měsíců, že ty musíš hledat, dělat si ten časový test, zvlášť když se prostě už jako klienti blíží té hranici, tak je dobrý dělat si jakoby ten časový test. U těch fyzických osob bere se prostě datum vystavení faktury, ne úhrady, prostě pozor na to, někdy klient jako říká, no ale oni mi to zaplatili až, jo. Ta platba na to. Ale dá se s tím trošičku jako hejba, když vím, že mám jako třeba fakturu za hodně peněz, a vím, že potom jako budu mít slabší období, tak se domluvím jako s tím. Je to, jo. Pak se opravdu musíš jako domluvit s tím dodavatelem, že třeba mu to jako nevyfakturuješ celý. A vyfakturuju mu to třeba po částech, a aby mi ta částka došla a vyšlo mi to, že ten 12 měsíců teda to není. Na druhou stranu zase, když by potom při třeba nějakém řešení té registrace se prokázalo, že si tu službu prostě jako poskytnul a měl si ji fakturovat, tak prostě ti to plácovství můžou posunout. Jo. Proto doporučuji opravdu to sledovat a zvažovat i ty ostatní příjmy, hlavně pozor na ty nájmy. Je to obecně spíš jako dobře, to vlastně si řekla, pokud jsou tvoji partneři nebo dodavatelé pláci DPH, tak je to vlastně jedno, pokud nejsou, tak je potřeba mít na paměti to, že ta služba buď je dražší nebo můj zisk je nižší. Přesně tak, ono zase zesložituje toto podnikání, jo? Takže opravdu vždycky musí, někdy když přijde klient a říká, vyplatí se mít, být pláce DPH, tak my se podíváme, jaké má náklady třeba do té doby, než by se registroval k DPH, protože když se registruješ jako nový pláce DPH, a je úplně jedno, jestli se registruješ jako dobrovolný plátce, protože ty se můžeš rozhodnout být dobrovolně plátcem DPH. To jsem jako bych ukázal kamarádům, ale už jsem taky DPHčka. Jo, že zjistíš, že to je pro tebe třeba jako výhodné. Ano. Nebo se často stává, že jsou firmy, které obchodují se zahraničím a ty si to dají jako podmínku, že prostě chtějí obchodovat tady jenom s plátcem, aby prostě neměli potom problémy s oni toho, vlastně. Že ty si jako se stal tu identifikovanou osobu a předaňoval si to, takže může to být i tlak toho obchodního partnera, takže ty se rozhodneš být plátce DPH. Ta registrace je dobrovolná, to znamená, podávám k nějakému datu registraci, přikládám nějaké informace o té firmě, přikládám nějaké doklady a finanční úřad prostě rozhoduje zhruba prostě za 30 dnů, rozhodne, že jsi jako plátce DPH. Jakmile obdržíš to rozhodnutí, tak následující den jsi plátce DPH. Na rozdíl od té zákonné registrace, protože u té zákonné registrace, když by si třeba 25. května překročil obrat, tak máš povinnost do 15. června podat registraci k DPH a plátcem ze zákona se staneš od 1.7. Takže tady je důležité zmínit, a to klienti často nevědí, že v tom červnu pořád fakturuju bez daně. Jo? Že, i když už jsem se stal plátcem DPH. Jako ale až od 1.7. A je úplně jedno, kolik za ten červen vyfakturuješ peněz. Jo? Tam opravdu prostě sleduju ten milion, ten jsem překročil v květnu, to znamená plním zákonné povinnosti, registruji se a stát mě od 1.7. registruje jako plátce. Ale 30. června vystavím fakturu na 2. milion, ale bez přesně DPH. Přesně tak, jo, že vlastně neznamená to, že někdy klienti přestanou fakturovat. Jo, že čekají, jako teďka nevědí, tak já jsem už překročil milion, už mám být jako plátce. Jo, takže to je ten rozdíl, ta registrace dobrovolná, v okamžiku, kdy mě zaregistrujou, tak dobrovolně jsem plátce. A od té chvíle potom můžu i uplatňovat odpočty DPH? Přesně tak. Od té chvíle u těch věcí, které nakupuješ, uplatňuješ odpočty DPH, zdaňuješ svoje příjmy a jenom je důležité myslet na to, že vlastně pokud se stávám plátce DPH v rámci toho průběhu podnikání, tak ještě existuje takový institut, říká se tomu DPH, uplatnění DPH při změně režimu. To znamená, ty jsi teďka podnikal, byl jsi neplátce, ale třeba máš nějaký e-shop a prodáváš skladové zásoby. A vlastně do té firmy jsi si nakoupil auto, aby si mohl vozit to zboží, nakoupil jsi si nějaký prostě kancelářský nábytek. A teď jsi se stal plátcem DPH. A ty musíš zvažovat vlastně, podíváš se, jaký majetek si zakoupil za posledních 12 měsíců od data té registrace. A pokud si nakoupil nějaký hmotný majetek,
pozor, nejsou to služby, to hmotný majetek. U těch služeb by to bylo pouze pořízení jakoby nehmotného majetku formou té služby. Tak máš nárok na uplatnění DPH z toho nakoupeného majetku, který si nakoupil zpětně. Včetně DPH zpětně. To znamená, že koupil jsem si auto, pak jsem se v březnu, v červenci jsem se stal plátcem DPH a řeknu si, ha, mám auto, DPHčko z auta si nárokuju zpátky. Přesně tak. Zase do e-booku jsme dali příklady, aby vlastně klienti věděli, jak by to vycházelo prakticky. Ale pozor, vlastně vztahuje se to v tomto případě i na skladové zásoby, protože ty seš e-shop, máš na skladě nakoupené prostě třeba ty skleničky, nakoupil si je včetně DPH, od zítřka seš plátce. Co jiného než skladička, sklad plný skleniček. Od zítřka seš plátce, to znamená, na každou fakturu předáváš DPH a logicky si uplatňuješ DPH z těch skladových zásob. Ale pozor, z těch zásob k tomu datu, tady to není úplně tak, že si vezmu všechny faktury za nakoupené skleničky, ale vlastně musím v tomhle případě zohlednit ty neprodané a k ním si uplatním to DPH. Ano. A platí to i obráceně, pokud bych z nějakého důvodu registraci rušil, že třeba to podnikání mi jako nefunguje, nebo ho chci, klesá, nechci být pláce, není to pro mě výhodné, tak ten princip je opačný, zase řeším DPH při změně režimu a naopak přidaňuju třeba to auto. To auto, kdyby se koupil jako pláce DPH, pak řeknu, hele, už to neba. Nechám to plavat a skončím teda v regi. Tam to taky je, že se ohlásím a od příštího prvního to je? Tam ty se odhlásíš a k datu, kdy oni tě odhlásí, tak jo. Pak, jo? Není to tak, že se odhlašuješ k nějakému datu. Jo, řeknu prostě, teď už to jako nechám a oni mi mají teda 30 dní asi na to nějak se rozhodnout. Přesně tak. Jo, pak běží nějaké lhuty, záleží, jestli máš datovou schránku, doručí ti datové schránky, nebo jestli ti to jde na poštu, tohle všechno má potom vliv na ten finální datum, od kdy jsi odregistrován. Když mám to auto, tak vlastně to oddaluju tak daleko, aby to bylo měsíc, a teda rok a den, aby to ještě patřilo do toho. Zrovna u toho auta si tím rokem nepomůžeš, protože ten časový test u aut speciálně je výjimka, je 5 let, u nemovitostí to je 10 let. Říkali v našem prvním dílu, a který se klidně podívejte, kdybyste náhodou teďko neměli co dělat příští hodinku, tak takže, máme ještě první takže díl. U aut oddalovat hodně. Hodně oddalovat. Nože, náš třetí díl Daněk Janě a Talk Show s Janou se nachýlil ke svému závěru. Já opět opakuji, že budeme velice rádi, když nám budete psát vaše komentáře. I negativní, nám hejty nevadí. My se tím posouváme dopředu. A samozřejmě můžete i pozitivní, protože každý si o sobě rád přečte, že to dělá dobře. Pokud vás tato i problematika těch předcházejících dvou dílů zaujala, tak napište si o e-book, protože vám ho rádi pošleme. A jsme rádi, že se nás koukáte a budeme doufat, že vám budeme moct připravit ještě nějaké další díly. Krásný den. Nashledanou.